Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování let's playe kariéry za Josefa Díru Děravého, nejdražšího golmana světa, a vítám vás na startu další sezóny. Myslím, že jsme ji začali relativně úspěšně a dobře a Díra dokonce velice dobře také i v reprezentaci, kde se povedlo zajistit postup na mistrovství Evropy s českou repre. No ale teď je potřeba se znovu soustředit na klub především, protože nás velice brzy čeká první zápas nového ročníku Ligy mistrů. Měl by to být proti Bayernu Mnichov, takže hnedka těžká zkouška na úvod základních skupin a uvidíme, jak to půjde. Všechny vás tady zdravím, vítám, díky předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, užijte si video a pojďme do akce. Tabulka nám toho zatím mnoho nenapoví, máme pouze dva zápasy za sebou, ale 6 bodů máme my i AS Řím. A také myslím s nimi velice brzy hrajeme, takže to bude zajímavý souboj na úvod. Doposud neporažené týmy, ale jak říkám, po dvou zápasech to nic extra neznamená. Víme už soupeře pro... nevíme soupeře pro italský pohár, protože ještě se hraje druhé kolo, kde nejsme ještě, zdá se, nasazení. Musíme si počkat, až se mezi sebou vysekají. A tady máme Ligu mistrů, Bayern, Neapol, Porto a Salzburg v naší skupině. A právě venku s Bayernem načneme Ligu mistrů, takže by bylo fajn to zvládnout. No a máme tu fanfáry, 24. úroveň, nové dovednostní body a nový golmanský perk. Teda předpokládám, že dlouhé ruce by asi nebyly úplně k užitku hráči v poli. Takže to bychom měli. No a jsme téměř na konci Dírova vývoje, protože nepletuli se. Maximum úrovní v kariéře hráče golmana ve FIFA 23 je 25, jak jste mi psali. Takže jsem zvědav. Možná si to blbě pamatuju a bylo to loni. Letos to má být víc, ale už si nevybavuju teď tu hodnotu přesno. No uvidíme. Každopádně pojďme se na to mrknout. Profík rozvoj. A pojďme se nejprve podívat na ty perky. A my máme nový... dlouhé ruce, spolehlivý přichytání vzdálených střel. A my máme teď aktivováno jeden na jednoho, reflexy a vylepšené vlastnosti v závěru zápasu. Jako moc střely z větších vzdáleností nebývají. Často to bývají střely z 16. A myslím, že v takovou chvíli by ten perk nebyl aktivovaný a nebyl použitý. Takže, a co tady, takže asi ne. A co tady je ještě dalšího? Expert na standardky. A to je už jediný poslední zbývající, který tady je golmanský. Mám 5 dovednostních bodů, já bych teoreticky za to mohl aktivovat i ten poslední golmanský archetyp. Ale je výkop tak důležitý. Stejně jsme si myslím ověřili, že nestačí mít jenom dobrý výkop, ale musíte mít i v hráčských přihrávkách tu hodnotu dost vysokou, protože i s relativně vysokým výkopem ten golman to kopal úplně šíleně nepřesně. Takže podle mě tohle samo o sobě nebude stačit. Bude tady podle mě lepší, když foukneme ty bodíky. Když tohle taky je jenom výkop stejně, tak jako... Asi to tam dáme, no. Asi to tam dáme. Takže masakr, masakr. I teď by měl overall porůst 95. Dírova aktuální tržní hodnota 218,5 milionů euro. No a Díra si najme správce sociálních sítí. Nevyzná se v tom tolik, takže asi lepší, aby to za něj někdo dělal. Trenér jógy, osobní kuchař by se mohl hodit. Pojďme se podívat dále, co bychom tady mohli mít. Sauna... teplu moc neholduju. Ale můžeme darovat peníze školám. 95 tisíc. Investuj do budoucích generací. Určitě můžeme. A předpokládám, že to Pepča neudělá v Itálii, ale v České republice. Takže pojďme to tam fouknout. Ještě i pěkných 100 bodíků bodu samorosta. A můžeme se podívat, jakže to aktuálně vypadá, co se týče toho jeho, té jeho osobnosti. Máme 1406 samorost, 3000 srdcař, ono to je špatně přeložené v některých těch místech v české verzi hry.
jsou buď špatně loga, samorozcrcas, anebo špatně přeložené, provozené ty názvy, protože někde to ukazuje opačně, někde a někde jinak. Každopádně, dominantní Virtuos 65%, 8000 bodů, jsme na té druhé variantě, do třetí ještě hodně daleko. To možná udělali, jakoby, že když už se dostanete na tu maximální úroveň a budete chtít ještě dále pokračovat a hrát více sezon, tak ještě máte aspoň tady tohle, co potrvá déle, jakoby vymaxovat, řekněme. No jak vidíte, z toho samorosta máme tak málo procent, že nám to tam nepřidá vůbec nic. No a máme tady další utkání, čeká nás Parma v třetím kole Série A na domácím stadionu. Tady už ale pohled na sektor hostů a díra v základní sestavě. Tak snad potvrdíme roli favorita a zvládneme to. Máme tady ale v 10. minutě protiútok Parmy za stavu 0-0. Máme tam ale 4 obránce, tak snad si s tím poradí. Ohyungyu, Mihaila, křídlo volné a dostane tam balón, ale Zagaritis je hlídaný, stínovaný dobře. A nahrál přímo Volkrovi, tak tomu nevyšlo. No a na konci prvního poločasu už vedeme 1-0. Opět tady ale díra bude mít nějaký problém, ačkoliv tady teď úplně nevidím. Povedlo se kameru vrátit, Grassi. Tam je volný hráč 16, Grassi to ale bere na sebe stále. Grassi a skvělý díru v zákrok. Mohlo být srovnáno do šatny. A místo toho díra podržel svůj tým a v druhém poločase 62. minutě stále 1-0. A Cyprien tady žene kupředu. Ten hráč na křídle mu moc nepomohl, měl být trošku více vyběhnutý dříve. Pomaličku pokračují. Del Pratoman. Bernabé. Bude to zkoušet sám. Bude to zkoušet sám a díra zachránil znovu svůj tým a ještě v závěru tam někdo přidal další trefu a definitivně to stvrdil na konečných 2-0. Tak dobrá práce díry. I on se přičinil k tomu čistému kontu. 3 bodíky. Radost kabině a 3 zelené fajfky, maximální trenérova spokojenost, splněné všechny cíle, plus 15 bodů důvěry, výborně. No tady vidíme sestavy zápasu proti Bayernu a nechápu, proč je Zedatka zase na pravém kraji. Doufám, že se Walker nezranil, to by nebylo dobré a hned potom, co k nám přestoupí, aby byl KO, tak snad to zvládnem. No a sestava soupeře docela solidní, našlapaná, obranu mají dobrou, skvělý golman, ale Neapol taky skvělý golman. Uvozovka. Pojďme na to. No a vletíme na to za malý moment. Chtělo by to začít dobře. Kročit do Ligy mistrů tou správnou nohou a ještě venku. Proti asi největšímu soupeři ve skupině. Byla by to paráda. Nějaké ty bodíky chceme, takže myslím, že remíza nebo výhra by byla úspěch. No a máme tady tradičně i podporu výletníků, kteří nás přijeli podpořit cíle pro díru. Neinkasovat víc než gol. Zkusíme. Co to je za... Co to je za ikonka? To je jedna z těch osobnostních ikonek, tu si vůbec nevybavuju. Takové zvláštní ozubené kolo s nějakýma šípečkama, asi možná jo. Já vůbec si ji nevybavuju teď. Každopádně, tady je náš tým, pozadí tam vzadu vidíme Neuerovo choreo. Tak uvidíme, kdo z koho, který z golmanů dnes podrží svůj tým víc. Budeme doufat, že díra nebude dírou dnes. A nebo jo? Záleží, z jakého pohledu se na to díváme. Takže pojďme na to. Sestavy jsme viděli, takže můžeme skočit přímo do hry. Je to tady. Utkání zahájeno. Míče naši borci.
A doufejme, že to zvládneme. Zelarián. Dirac číhá za 16, aby mohl případně pomoci s rozehrávkou. A dostali se naši borci pod tlak, ztratili míč. Mladý Musiala vyráží vpřed, bude tam centrovat, je tam relativně nepokrytý ten hráč na blížší tyči, to byl Korea, který ale neskusil z první, ale nepotřeboval to, protože si počkal, předal Komanovi, nestihl jsem se více přesunout a ani se natáhnout. A Kingsley Coman okamžitě po startu utkání posíná Bayern do vedení. Tam jsem potřeboval být trochu více vpravo a to je to, co se nepodařilo, ale taky to chtělo, aby jako ten zákrok byl trošku výraznější, než jako jenom takový skok a la polomrtvé štěně. Tak bohužel, snad nás to nijak nerozhodí. To nebyl faul, jo? Ten ho přetáhl přes párky docela brutálně. Zdá se, že mi nedůvěřují mý spoluhráči, hlasitě jsem si musel xkrát říkat o přihrávku, než mi tam přišla. Trošku by to chtělo podržet a sklidnit. Teď už si ale pojďme přepnout. Lewandowski kombinuje s Mountem, dobrý míč na Kvaratskhelii, ten tam ale nachází Lobotku a asi to nebyl offside ani, to byla krásná přihrávka, bude z toho rohový kop, to by bylo fantazie takhle srovnat. Víme, jaká je Lewandowski hrozba, ale Neuer si s tím poradil. No a samozřejmě bych úplně zapomněl, asi to netřeba ani zmiňovat, že pro Korea, stále Korea. Pozor, Borecka nevypálí přes Lobotku a osvobozujeme se. A chtěl jsem to říct, že pro Lewandowského je to samozřejmě pikantní utkání proti svému bývalému týmu. Kvaratskhelia už na své levé straně, ale tady levá přihrál svém bývalému spoluhráči. Kámo, pleteš si dresy. Musí to být asi divný pocit. Zdá se mi to, nebo jsem teď chytil tuhle koreovu střelu a kleslo mi hodnocení z 6 na 5,8. Jako možná jsem měl, já nevím, třeba 5,6 a zvedlo se to na 5,8, ale přísahal bych, že jsem měl 6,0. Stávej ještě! Ty vole, odraz! To jsou zmatky v naší obraně, tak ti nás teď kamelou. V klidu, hoši. No a pojďme zkusit do protiútoku. No tak Díra teďka několik skvělých zákroků a dobrých situací, ale hodnocení se mu nezvedlo ani o chloupíček. Což je škoda. Ale pozor na tuhle situaci. Snažíme se dobře kombinovat, ale tady to měl Lewandowski pálit místo, aby zase přihrál svým bývalým spoluhráčům. Vypadá to, že je to pro něj opravdu nezvyk. A tak místo toho Díra opět bude muset být připraven, protože na druhé straně hráči Bayernu jsou zatím mnohem úspěšnější a tady pokus o přelobování, zkusím najít Lewandowského. A to se nepodaří, Delik byl úspěšnější v tom souboji než on. Možná musím častěji být trošku vysunutý, že to ty hráče naláká na lobby a když s tím budu počítat. Byla tam teď, bohužel rohový kop, no tak zatím velice špatný výkon z naší strany, nedostali jsme se vůbec k ničemu a inkasujeme po hlavičce Marquinhose druhou branku, ještě tam Marquinhos drtil našeho hráče a před koncem poločasu Bayern zvedá na 2-0. Potvrzují roli favorita. Tady bohužel nezvládli jsme vyhrát v hlavičkovém souboji. Já jsem nedokázal chytit tuhle situaci.
A už to s námi vypadá opravdu špatně. To s námi vypadá opravdu špatně. A tady se možná řítí třetí branka. Juan Jesus tentokrát vyřešil tu situaci dobře. Pojďme snížit do konce poločasu, pojďme snížit do konce poločasu. Ne, pojďme přihrát zase hráčům Bayernu, protože to nám jde nejlépe. No. Takhle špatný výkon už jsme nepředvedli hodně dlouho. Nastavuje se jedna minutka, takže se nedostaneme k půlce a rozhodčí to ukončí. Tak teď by to chtělo, aby nás trenér však neprofackoval, protože se musíme vzpamatovat za každou cenu. Tak uvidíme, jestli přijde v druhé půli zlepšení. Díra takový výkon 50 na 50, měl tam pěkné zákroky a nějaké dobré situace. Na druhou stranu góly, které byly chytatelné. Tady další bomba a Bayern pokračuje v tlaku. Tam, kde skončili, tam navazují. A teď pozor, já budu radši v bráně, nebudu se snažit tam jít do těch soubojů, protože to nikdy nestihnu se tam dostat a pak ti hlavičkáři mají lepší pozici. A podívejte se na to. Podívejte se na to. A tohle byl málem další gol. Zase díra takový úplně... tomu se nedá říct ani poloskok, to je jenom takové s sebou plácené na zem. A my si potřebujeme rozehrát nakrátko, potřebujeme podržet trošku ten míč a nestratit ho okamžitě. A to se daří. Uvidíme ale na jak dlouho. Tak pojďme, pánové, ještě stále není konec zápasu, skoro celý druhý poločas před námi. Jen to nepodělat. Obranu mají opravdu dobrou a teď Lozano se možná zkusí procpat sám a nesmí přihrávat. Musí střílet. Máme ale alespoň rohový kop. Lewandowski je příliš blízko golmanovi, ale nakonec se to parádně proměnilo ve velkou příležitost a skvělý zákrok Neuera. Nová skvělá hlavička, ale kdyby tam nebyl Neuer, tak je tam i obránce, takže z toho by gól bohužel nebyl. A tady ještě Mount u míče. Tohle prostě asi nikdy mé spoluhráče nikdo neodnaučí, aby stříleli, když mohou. Protože to množství přihrávek, o které se pokoušíme, je prostě přehnané. No, tak to ale bývá někdy i v realitě. Teď tady už výstražné varování o dírovo vystřídání. Pozor, tak to asi raději pošlem dopředu někam. Protože tam nebylo moc kam. Bohužel opět prohraný souboj. No, díky, kámo. Nabídněte se mi tu někdo. Ty vole! Jednoduchá přihrávka a místo akce je z toho ztráta balónu. Wow. Tak víme, kam investovat případné další bodíky do těch hráčských přihrávek. Protože díra není schopný přihrát nikam a nikomu. To by byl offside, mám to udělal dobře, ale my jsme se nedostali v podstatě do žádné šance v tomhle zápase snad, kromě nějakých standardek. Takhle nás, myslím, ještě nikdo nikdy nevydrtil. Herně. Možná, že jsme někdy prohráli větším rozdílem, ale že bychom byli takhle neschopni se zápasem něco udělat, to se nám ještě asi nestalo. Díra znovu další zákrok. Kdyby tam nepředvedl pár těch zákroků, tak kdo ví, jak by to dopadlo, a stále obrovský tlak, ve kterém se nachází náš tým 10 minut před koncem, tohle už asi můžeme. Víte co? Ale tohle byl krásný míč od Kvaratskhely, konečně tam bude mít Lozano trošku času. Tohle
Lewandowski je podplacený. On chce, aby Bayern vyhrál. Protože celý zápas nedělá nic jiného, než jenom přihrává hráčům Bayernu nebo ztrácí míče. To je taky jeho asi nejotřesnější výkon v našem týmu. A tady dobře, Jesus. Ještě vykřesali skřičku naděje na jednu nějakou akci. Aspoň kvůli skóre jeden gól dát. A bacha na offside, Lobotka bude centrovat. Bude z toho poslední rohový kolbasy. A střídání Thomas Müller, legenda. Zeratka jde u nás dolů. Díra zůstal. Nějakým zázrakem se mi zvedlo hodnocení na 6,5. Dobrý. Má Mount. Jo, vyhráváme 2-0, zdržujme. Teď se rozhodl, že nakonec rozehraje a výborně, přímo do náruče Neuera. Posledních pár vteřin utkání. Tady už se nic nestane, je to tady závěrečný hvist. Prohráváme s Bayernem na úvod Ligy mistrů 2-0. Dalo se to asi očekávat. Vybraně nejlepší tým naší skupiny a po zásluze vyhrávají. Díra se snažil pochytat tam pár akcí, ale jinak jsme nepředvedli vůbec nic. No a z plné maximální důvěry je rázem se šup 3 červené křížky a jsme na pokraji vyřazení na střídačku. Já myslím, že celý tým by zasloužil vyfackovat, nejenom Díra. Josef Děravý prožil debut v Lize mistrů? Nehráli my jsme v Lize mistrů už v minulé sezóně? Hráli ne, nebo jsme byli v Evropské lize? Neli nás vyřadilo z Manchester City, myslím, to bylo snad nějaké, už já nevím, čtvrtfinále nebo osmifinále Ligy mistrů. Ale já mám blbou paměť, je možné, že si to blbě pletu. Je možné, že to byl Díru v debut v Lize mistrů, ale spíše bych řekl, že to je chyba. Chyba hry. No a nyní zpět série A a tentokrát už i s Walkerem se stavě ve čtvrtém kole proti Sampdorii. Tak by přece jenom ta obrana mohla fungovat trošičku lépe. Doufáme v to. A doufáme v to, že se oklepeme z té prohry. 0-0. Sampdoria ve velké šanci, už jsou u 16, je tam několik volných hráčů Sampdorie a tohle nevyřešili moc dobře, Díra si s tím poradil. Já jsem tam slyšel písknutí, jak kdyby od rozhodčího, tak jsem si myslel, aha, nějaký offside a okamžitě, že jim ta akce končí, ale normálně se pokračovalo. Stále 0-0 a teď rohový kolb a Hernandez výborně. A Lobotka čistí, ještě ale můžou pokračovat. Djuričić to zkusí z dálky, má tam prostor na střelu, nakonec ještě přihrával a to byla zásadní chyba. A byli potrestáni, protože se posouváme v čase dále a už vedeme 1-0, ale standardka pro Sampdorii to může všechno změnit. A pozor na tohle, Lewandowski využil. Díra výtečně zabránil srovnání a konečný výsledek je 2-0. Super, super, super. Tak se nám to líbí. No a AS Řím remizoval před naším vzájemným soubojem, takže už ano, jsou stále neporažený tým, ale už tady body ztratili a my jsme se osamostatnili na čele tabulky. Juventus sice také bez prohry, ale už mají 2 remízy na svém kontě, nemají úplně ideální vstup do sezóny, na rozdíl od nás. No a teď by bylo důležité v tom vzájemném souboji prvního s druhým AS porazit. A tady vidíte zbytek tabulky, komu se nedaří. Hlas Verona, Pisa, Parma na posledních příčkách, ale v 3 zápasech zatím ještě těžko hodnotit. Tak, všichni nahecování, připraveni, nažhavení. Když nepočítáme prohru s Bayernem, tak zatím se nám to vyvíjí dobře. A i tak asi jako většina lidí asi očekává, že to v té Lize mistrů bude spíše boj o postup z toho druhého místa pod Bayernem. Takže ty důležité, nebo nejdůležitější zápasy teprve přijdou. Teď ale série A, šlágr kola, první s druhým. Neapol versus
AS Řím. A cíle asi zkusíme zase neinkasovat. A jde se na to. Co dělá Díra? Tam motal jak opilý, ale už je v pohodě, zdá se. A umíče tedy soupeř. A Merino postupuje kupředu. Dobře si odstonil našeho hráče Kluivert, ale neprojde přes Hernandeze a my můžeme vyrazit kupředu. Doufám, že budeme úspěšnější směrem dopředu než proti Bayernu, kdy jsme byli úplně bez zubí. A tady Lobotka, taková nečekaná střela zpoza hráče a Pickford si s ní poradil. Smalling, Leimer, prudký pas dopředu, Zaniolo s Abrahamem. Stále Zaniolo, volné křídlo. Doufám, že si stopeři pokryjou Abrahama. Se tam dobře motá. Leimer, João Mario si dělá prostor. Zaniolo přebral, ještě patička na João Maria a to byl pokus o střelu. Ještě Merino to zkusí a díra. Vyboxoval ten míč, tak první obrovská šance a AS a můžou pokračovat, protože tady bude ještě rohový kop. Fuf. Tak teď na to pozor. Abraham je schopný dávat góly hlavou. Rozehráli ale nakrátko, spoza 16 Ibanez. Má tam velkou hradbu těl, nebude pálit, ale mohl by se o to pokusit někdo tady z těchto borců. A Zaniolo přebírá míč v offsideovém postavení. Může rozehrát díra a rozehraje nakrátko. Klidu, hoši. Tak, dobrý, díra může zalézt zpátky. Volné křídlo, ale míč jde na Lewandowského, výhoda pro nás po nějakém faulu. A Kvaratskhelia. Bohužel nepřesně, nicméně po autu můžeme pokračovat. Lobotka, Anguissa, Lewandowský, palte to tam někdo. A je to gol, sice ta střela přišla o něco později, než jsem chtěl, ale přesto přišla. A Robert nás posílá do vedení. Jinak mi připadá, já jsem sice říkal v komentech, že nechci moc zasahovat do té hry jako bez pozice golmana. Když jste v kariéře hráče za hráče v poli, tak můžete jakoby si zakřičet na své spoluhráče, říct si o míč, já nevím, křiknout na něj, ať vystřelí třeba a tak dále. A nechci to dělat z pozice golmana, protože jako golman je na opačné straně hřiště a nemá s tímhle nic společného. Takže to nechci ovlivňovat. Ale Abraham to zkusil, na díru nevyzral. Přesto, když jsem to párkrát chtěl zkusit, jak tady vidíte tu značku pod tím hráčem ohledně přihrávky, nebo třeba zmáčknout kolečko vepředu, aby ten hráč vystřelil, tak to stejně nic nedělalo, takže mi přijde, že to možná snad ani v kariéře golmana nefunguje, což je asi jakoby správně, si myslím, a je to reálnější. Ale pozor, AS zřítí kupředu, my sice vedeme, ale řekl bych, že nebezpečnější jsou hosté. A díra měl více práce než Pickford. Tady už Lewandowski, Zelarián táhá na sebe hráče, zatím neúspěšně, ale vybojoval nám roh, takže výborně. No a pojďme na 2-0. Co? Ne. Ještě tady odražený balón, Lobotka, Mount. Skoro zkusil to z otočky, ale bylo mu to stopnuto. A tady protiútok, do kterého se můžou řídit hráči AS. A chtěl jsem říct, teď to zbabrali, ale přesto to vypadá velice špatně. Co to teď díra předvedl za zákrok? Chytil jsem to, ale bylo to prapodivné. To bych se rád podíval, pokud tu možnost tady budeme mít. Já věřím, že... A ne, už ne? Jo, ještě to jde vidět. Tak pojďme se podívat, předělat kameru. A pojďme na to mrknout. Skryjeme tohle. A tyvo, jak se teďka posouvá? Jo, už vím takhle. OK, no tak až tak divné to nebylo. Mě to z toho pohledu té původní kamery přišlo divnější.
Dobrý, tak asi celkem v pohodě. Hlavní je, že to byl zákrok. A teď se asi bude rozhrávat, nakrátko to vypadá. Bylo by to, aby tam po nich někdo šel. Lobotka. Klivert, zblokovaná střela od koho? Od našeho hráče. Další rohový kop, táhněte tam po nich. No tak, anebo ne, no. Vybala. Uf. Míč letěl mimo naštěstí. Hoši, dohrajme v klidu. Ten první poločas. Nepodělejme se z toho. Tak. Díra si plácel do míče. Co se nám tam děje nahoře? Ale bylo to nějak bugnuté. Ta psoba. Pár vteřinek před koncem poločasu vybojoval ještě míč pro AS. Zkusí s tím něco udělat. 6,9 díra, pěkně. Zatím dobrá práce od něj. A tohle už rozhodčí pískne. Je to tak. Vedeme po prvním poločase, který byl hodně náročný. Vše v podstatě se dělo před naší brankou. My jsme ale dokázali jeden gol střelit a to se počítá. A tady vidíme průběžné výsledky ostatních. Salernitana Juventus 0-0 zatím. To je pěkné. Tak pojďme na druhou půli. Díra to hecuje trošičku. Hoši, bacha, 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 pojď, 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 pojď. Klídečku. Ještě tu číhám. Stopeři jsou presováni, napadáni. Ale už to zvládli dobře. No a Mount může něco vyřešit se Zelarianem. Teď Lewandowski. A překombinované. Hoši, hoši, já to z vás jednou vytluču nějak. Zanilo, výborně, Hernandez tam vystoupil a získal nám míč. Bylo perfektní. Chtělo by to přidat druhou uklidňující trefu. Hned by bylo lépe, teď tam je prostor, zabíhá tam hráč Lewandowskýho, viděl, je to Kvaratskhelia, který si dával až příliš na čas. A bohužel to potom nevyšlo. Tady jsme vstoupit proti němu. Napadejme ve větším počtu ideálně. Ta psoba. Leimer. Stále je to pouze o jednu branku. A tady Zaniolo. Ještě předává Ibrahimovi. Ten je pokrytý. Já jsem čekal přihrávku a on si to stále drží. A to byla zásadní chyba, protože naše obrana si s tím poradila. A zabíhá tam teďka leva. A tady budeme mít Mounta, který mu to chtěl okamžitě vrátit, ale tohle se mi nelíbí v téhle sezóně. Zatím ta naše úspěšnost přihrávek je dost mizerná, bych řekl. Kvaratskhelia, Lewandowski. Tohle je pěkný ťukec, ale nesmí to být přehnané a tady skvělý zákrok obrany soupeře. Teďka je to ze strany na stranu. Leimer. Klivert. Pozor. To půjde na blížší tyče, tam byl Kim Min-jae, Díraz tam chtěl taky dostat do akce a něco se píská a to bude proti nám a to bude nepříjemná standardka. A Klivert jde dolů, Vega ho nahradí, Díra by měl být, myslím, bezpečí proti, ty vole. Tak to bude doprava, by to mělo jít. A také, že šlo. Natáhl jsem se tam, co jsem mohl. Nevidím. Je to naše. Myslím, že se Díra rozsekalo tu tyčku. Ale pokryl si to tam. Přežili jsme to a teď můžeme zahrozit z protiútoku, ne? Ta psoba je... ale i ta psoba si pomohl faulem. Spinazzola nahradí Dybalu, který se neprosadil, ani se moc nedostal úplně do hry. A je to podobná situace jako na druhé straně, i on zakončuje, ale v tomhle případě to končí nádherným gólem. Wow! Tak takhle to má vypadat. Tak na to se rád podívám znovu. A plesk to tam.
26 metrů, 101 km v hodině. Přestože to byla taková spíše technická střela, tak... No, a zeď moc se jí nechtělo vyskočit teda. Podobně tomu bylo asi na naší straně. 2-0. 15 minut do konce, to už vypadá lépe pro nás. Co teď děláme ještě? Leimer. Tapsoba. Když se vydává zajímavým směrem, poslal tam centr, teď tam bude ale chybět vzadu. A to bychom mohli z protiútoku spečetit nějakým finálním gólem, ale už jsme to trošku zbrzdili. Křídlo, tam ten krajní obránce, trvalo mu dlouho, než tam dostal, ale výtečná série přihrávek a bohužel faleš, kterou dostal ten míč, ho zkroutila mimo. A ještě Diego Deme naskočí do akce za Zelariana, na druhé straně tam máme také střídání, že ano, Mario tuším opouštěl trávník. No a Piskot, který se ozývá. Pojďme. Skvělá obrana, výborně zatím. A teď už si to zdá se hráči užívají. Vědí, že čas se krátí pro AS. Jdeme. Svalen k zemi, výhoda pro nás, Mount. Zkusí podržet ten míč chytře a ještě... to ale bude odkop, ne? To se odrazilo od něj sice, ale zpátky do našeho hráče. A ještě Politano za Kvaračkeliu. Ne, tak je to rohový kop, dobře. Tím lépe, ten by měl být rozhraný na krátko. Takhle jsme úplně zbytečně v závěru přišli o míč, ale dobrý, máme ho. A... Pickford. Teď zabránil potupné porážce, myslím, že to by bylo nefér, to skóre 3-0. Kdyby tahle pecka skončila gólem, to byl skvělý zákrok golmana. Ale myslím si, že na výsledku už to nic nezmění. Ještě můžeme přidat jednu branku, to už se nepovede. 3 minutky se budou nastavovat. Ještě možná šance na snížení pro AS. Ale už se jim to nepodaří, máme míč pod kontrolou. Paráda. Kýra také přispěl. Ještě se nám tady něco dělo, ale už je konec. Důležitý zápas, šlágr kola, vítězíme 2-0. A pokračujeme zatím v krasojízdě v lize. Chtělo by to přenést i do Ligy mistrů. Tady Tammy Abraham. Bude zklamaný. A Juventus dostal na... Wow. Tak Juventus velice špatný vstup do sezóny. O pozor. Hernández převzal Lobotkovu štafetu tanečníka, že by. No vypadá to tak, naučil se od něho nějaké ty pohyby. Tak paráda. No a my se pojďme podívat, jak to tady v tabulce vypadá. Sassuolo se dostává na druhé místo, AS se propadlo o pár pozic touhle prohrou. No a Juventus je 9. Sice pouze 5 zápasů, ale 2 výhry, 2 remízy, 1 prohra. To asi pro ně není úplně vstup, jaký očekávali. Nás čeká Pisa, která myslím postoupila z druhé ligy do této sezóny a jsou 14. No a dámy a pánové, to bychom pro dnešek měli. Já se s vámi budu loučit, děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. No a uvidíme se už brzy u dalšího dílu. Tady ještě pohled na Tahouna. 6 gólů zatím, 5 zápasech v sérii A. A... zatím naplňuje to, co jsme od něj očekávali a co jsme po něm chtěli. Výborně. Tak, teď už ale opravdu mlčím. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne. Naviděnou. Naslyšenou.